No, my jezdíme s Arabelou celý prázdniny vlastně po kulturních akcích, jak bych to řekl, dělat tu kulturu právě na hřišti, tak teď máme poslední zápas tady dnes a je to nádherný, je totiž krásný počasí, je spoustu lidí přišlo a hlavně to vypadá, že se budou všichni bezvadně bavit dlouho. Tak my jsme v pohodě v tom, že my nejezdíme hrát fotbal, my jezdíme dělat zábavu, takže se nemusíme stresovat z toho, jestli dostaneme 10 nebo 20 nebo 30 gólů a vždycky se na to hrozně těšíme. Jsem na tom fotbalově velmi špatně, já to teda musím se přiznat, že já jsem opravdu velmi špatný fotbalista a navíc jsem po operaci kolene, takže já tady dneska moc sportovní výkonu nepodám, ale budu celou tu akci moderovat, teda myslím tu sportovní část, tu fotbalovou akci. Ale já potřebuji nějaký pohyb a mám tady v Arabele taky výborný kamarády. Tak já to mám povolený vám fořit, že můžu si jet občas zahrát tady s Arabelou. A já jsem rád, že hrajeme dneska na malým hřišti, protože čeká mě cesta do Chorvatska dneska. Že zítra zpívám v Chorvatsku, pozítří, takže dneska bude taková náročná noc. Je to krásný městečko, kouzelný, to vidím, že je krásný hřiště připravený, krásný sedačky tady fotbalový, tak se moc těším, no uvidíme, aby to dopadlo dobře, jak pro nás i pro domácí a těším se na tu akci moc. Já jezdím s Arabelou za ten fotbalový tým už asi třetí, čtvrtou sezónu a pro mě to je vždycky víc než jako práce, ono se to snad ani nedá říct jako práce, ale strašně příjemné akce to jsou, že prostě je to taková očista jako vypadnout z té Prahy. Výborný steak jsem si dala, pivko tady mají, muzika tady hraje, tady výborná atmosféra a fakt mě to jako nechci říkat překvapilo, protože jsem nečekala nic jako špatného, ale fakt jako jsem mile překvapená, jak je to, kolik je tady lidí hlavně, jaká je tady pohoda. Jako. Spíš to ladíme do legrace, budeme hrát tři třetiny, v každé přestávce uděláme nějakou soutěž, jak pro dětičky, tak i pro přítomné dámy. Já bych se chtěl poděkovat Kamilovi Burdovi, vy ho všichni znáte, my se taky známe nějaký pátek, za to, že nás sem vzal. My jezdíme po celé republice, nemůžete od nás očekávat bůhvej jaké fotbalové výkony. Franta nevětnačí. Má tady fanku. Vidíš, Marcelka je kamarád. Tak, dámy a pánové, právě jste byli svědkem zahajovacího hvězdu rozhodčího dnešního utkání, které tímto začal odměřovat ty první kořeny tohoto velkolepého mače, který se bude odehrávat zde na královském hřišti v Jeníšově. Teď mi, že se mu bude dařit i tuto chvíli, protože jste byli právě svědkem jednoho z útoků jeníšovského družstva, který skončil brankou na počátku utkání. Franta Nedvěd gestikuluje, jakože jich měl hodně, tak samozřejmě na Frantu Nedvěda to neplatí, ten už dal branku. Ten pochopitelně si své palačinky už zasloužil. Trvojnár se samozřejmě ptá, jestli má hlavu pořádku. Nicidu ovládu Zbyněk Drda. Okopí každý půlku, to má půlku. Jedná se to vrátí. A to jsem málem v tuto chvíli povedal, to byla velmi nebezpečná situace pro jiný. Rozeměhněte se. Víno a pojď. Nové role, to je taky kousek. Tak pojď se, to je
Já jsem nadšený, mně se tyhle ty akce líbí všechny a dneska to bylo výjimečný tým, že tady skvělý týmy hráli prostě tak, jak měli a nějak to neprožívali, bylo to prostě na pohodu a o tom to je. Že? Drube, užijte si to! Medaile vám dají a samozřejmě předají i tady ten pohár. Tak, šéf má největší medaily, ty ostatní z týmu mají trošku menší. Na pusu! Děkuju. Jo, ne od tebe. Velká gratulace, byli jste dobrý, rádi jsme vás to neuznali. Díky, že jste přijeli, postarali se nám o zábavu. To je u nás tady takhle jako vystavené někde na úřadě, tak budeme mít aspoň pohár tady stříbrný. A nejužitečnější hráč tady od vás je Franta Nedvěd, tady napsali normálně. Paní Kohoutová! Je tady tady! Takže pro Frantu Nedvěda velký potlesk. A Jenišovskou trofej za druhé místo. Díky moc, díky! Pohodě, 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 je ve vodě, utíká, už ty pálím, kopce ostříkám. Přestaň chtít všem dávat mat, černou a bílou barevu znáš. Ty jak růže zčervenáš, 100 000 krát. Nechci to znát. Je to první akce takhle velkého rozsahu v Jenišově. Přiznám se, že byla šitá trošku horkou jehlou na poslední chvíli, když jsme zjistili, že VIP, které tady máme, mají volný termín. Ohromnou zásluhu na to má náš pan kouzelník, pan Kamil Burda, tomu je třeba poděkovat a pár dobrovolníků, kteří teda spolupracují každoročně. Vidíte sami, že se tady hrál turnaj, děti si tady hrají, hudba je, máme tady perfektní několik druhů občerstvení, zmrzlinu, čaj, palačinky. Kdyby to takhle vyšlo každý rok, budeme velmi spokojení. Já jsem velice rád, že nám vyšlo takhle počasí a protože jsme to celé připravovali víc než 2 měsíce, tak jsem i rád, že to je pravděpodobně akce, kdy v Jenišově přišlo nejvíc lidí na nějakou kulturní akci, takže jsem maximálně spokojen. Jsem si myslel, že ta větší zlatá trofej zůstane v Jenišově. Bohužel si to odvážejí Pražáci herci, tak ať mají radost, ať na nás v dobrém vzpomínají a nám zůstala ta bronzová, ta druhá menší trofej. No a teď už je program, který, jak vypadá, baví nejen účinkující, ale hlavně tady hosty a lidi, kteří přišli, takže teď si užijeme další 2-3 hodiny zábavy a já si myslím, že je to tady fajn. Takže jak se vám akce líbí, jak to pořadatelé zvládli? Zvládli to velice dobře, líbí se nám to. Já jsem tady byl do roku 75 vlastně a od té doby teda to tady hodně vyrostlo. A je to tu pěkný, stále je to tu hezký. No. Jsi žád, jsiž mám teď kůžek, jsi zábratná jak mýty, jsi noc zníš, jedná lampa svítí, možná tě potkám jednou na cestě zpět, bez jím uplyne 100 světel let, budeme se zdravit jak 2 náhodní známí, už ani záblesk to...